Zavřené hotely, penziony i světoznámý hrad a zámek. Český Krumlov dál sčítá ztráty kvůli pandemii koronaviru. Do města, které je na cestovním ruchu zcela závislé, nikdo nejezdí, a tak není divu, že turisté už místním začínají chybět. Několik podnikatelů už proto odepsalo svá podnikání a zanikly i některé profese. Takhle to v Českém Krumlově vypadalo ještě na samém počátku pandemie. Loni v březnu přijeli poslední zahraniční turisté. Od té doby jsou ulice prázdné. Na zavřených dveřích hotelů, penzionů i restaurací visí jen informace o vládním nařízení. I místní muže začínají turisté scházet a někteří se snaží podnikatele podpořit. Podpořil jsem místní pivovar a koupil jsem si během Vánoc a Nového roku 3 sudy piva. Až 50% místních pracovalo v cestovním ruchu, teď některé profese úplně zanikly. Takové obory, jako byl průvodce, turistický průvodce nebo řidič malé dodávky, který převážel klientelu třeba na letiště nebo do další destinace, tak ty v podstatě vůbec nevidíme. Uzavřené je i muzeum Loutek, aby jeho provozovatel vůbec přežil, začal prodávat víno a některé obchody jsou uzavřené úplně. 10%. Čestů, takže je to tragický, prostě už se těšíme, že se něco přihodí, třeba s teplem přijde lepší doba. Pandemie poškodila nejen podnikatele, ale také město samotné. Nám chybí ve značné míře poplatky za parkování, ať už to byly osobní automobily, ale zejména autobusy. Chybí nám peníze za zábory veřejného prostranství, protože radnice umožnila podnikatelům provozovat své předzahrádky, aspoň v tom zkráceném období, kdy to šlo zdarma. Sečteno, podtrženo, městské kase chybí už více než 50 milionů. Jak se na cestovním ruchu podepíše jaro a léto, si ale prozatím nikdo netroufá odhadnout. Pokud bude pandemie pokračovat, začne Český Krumlov připomínat město duchů. Jiří Bičovský, CNN Prima.